To je jediný, co se tak podobá granátu, že jo? Snipeři by mohli mít explosive shot, to bylo výborný, ale kdyby měli snipeři explosive shot. Hele, budete bránit spíš... Tohle to je jaký vyvýšený, ježišmarja, jeden bod vstupu, druhý bod vstupu, to nemluvím o tomhle, ty krásou, pěkně to mají udělaný, pěkně to mají udělaný. Tady bod vstupu, tady bod vstupu, jo, mimochodem viděl jsem multiplayer v tomhle. Ale nebylo to tahový, ale bylo to jako real time. To bylo zvláštní. Takhle konal se v tom turnaji. A každý hráč hrál za jednu postavu. Takže otázka, to je jak je tma a není, ještě prší, tak není skoro nic vidět. Jestli chci snajpera, jestli je chci rozdělit, já jsem si prvé říkal, že bych dal oba sem, ale... No to není zase tak úžasný, protože kolikrát se tady budu muset bránit asi nablízko i, takže... Asi podělíme do každé zóny jednoho s tím, že Gabe'a... Hele, naše pojmenovaný dáme spolu a Gabe'a tu Mikaelu dáme taky spolu. Tak, kurňa, já se chci pohnout o jednu akci. Už tady bude někdo? Nebude, okej. Okay. To je docela daleko, tyjo. Fialová bednička. Dobrý. I'm here. Sniper reporting in. Piku, dostaneš se tam, nedostaneš se tam, tak pojď sem. On it. A už ji půjde sem. Watch it. Here they come. Jo, tam je ten granátník, a tak to je ta náhrada za ty granáty, které nemůžu používat. OK. Let's make it happen. Heavy reporting in. Vždycky to vyjde tak o kousek. Tady nic není, takže to se bát nemusíme. Tady to pro jistotu nastavíme. O, tady je dobré místo i pro snajpera, kdyby utočili ze zádu, ale... Sam stejně nedostaneme, tyjo. Přemýšlím si nechávat vůbec v krytu, pač jsme ještě relativně daleko. My by byli asi někde tady v těchto místech. To znamená příští kolo tady a nastaví overwatche. No tak jo, tak půjdeme sem asi no. Částečnej takovejhle a s tebou uděláme větší obchvat, holka. Nebo? Počkej, jak ono to... Nebo ono to obejde jenom takhle, okej. Okay. Asi jo. Zajímalo teda, jak se rozdělili šmejnský. Hele, ty dostaneš. Jo. Gabe, ty dostaneš. ne, ona se tam nestíhne přesunout. Ty máš co? Dvě akce, co? Tak zkus tohohle sejmout.
A tohle je co zač? Granátník, ten musí na blízko, tak to je v pohodě. Tenhle mě asi sejme. Tenhle se ke mně pokusí přiběhnout, tak tady nasadíme Overwatch. Uši by už konečně mohly jít. Ah, jo, dvě, super. OK, tady nahoře by někdo neměl být. Tím pádem to máme, každopádně, kdyby něco, tak to tady pokry. No a mezi tím Pepik. Pepik, je to fakt zakázaný? A ah, fakt je to zakázaný, zrada. Počkej, to byl. To nebyl Pepik. A Pepik by mohl jít, mají tady žebřík? Nemají schody, dobrý. Zatím sem. A když tak pokrýt Gabe'a z téhle strany, kdyby tam ten hnusák šel z boku. No a ty holka, ty ho nesejmeš, ale mohla bys ho zdržet. Já nevím, ty bláho, jestli tam radši nezahučím. Asi tam radši zahučíme, co? Tam je kryt, dobrý. Tady zahučíme sem. Ať to máme rychlejc okolo. Jsem to chtěl pokrýt, ale budíš. Boom. Jeden, ten se mu hnul úplně bokem. Ten jde za uším. Hele, uši dostal z toho většího. Jde za tebou. Jo, tihle ještě, a. Jo, tak to je super, ale. To je prostě výborný. Víte jen, co doufám? V co fakt jako lehce doufám? Že když tenhle hnusák přijde sem, no. Že se to nezneutralizuje. Počkej, Gabe na nikoho nevidí. Tohle za tři akce, ale my ho ani nemůžeme, tenhle se nedá zmotorovkovat. Granátník se? On má tu... Jo, on střílí na ty zblízka. Ty bláho, chci střílet na tohohle šmejda, nebo... Radši se pokusíme toho granátníka sejmout. Pokusíme se radši toho granátníka sejmout. To je strašně blízko na sniperku, ale... Ty vogo! Pistol, zabije ho? Ne, on ho nezabije pistolí, ale 43% šance na kritický zásah. A nebo ještě jednou sniperku. Dobrá. Teďka ovšem jak s tebou. Tihle jsou relativně daleko. Ten by mohl jít tudy a jít sem a tenhle by mohl jít dál. Já se obávám, že tenhle se pokusí přeskočit tuhle zábranu k ní. No buď půjde tudy, anebo půjde tudy. Protože buď ho můžeme dát Overwatch sem, tři akce, ale taky plýtvání. Můžeme ještě zkusit vystřelit na tohohle šmejda jednou. A pak udělat jednu akci sem a nastavit Overwatch na tenhle prostor. To by šlo. 81, no. Asi ti to moc nepomůže uši, ale... Tak. Jo, on se tam neroztáhne tolik. Co pistol? Roztáhne se víc. No, ok. Ha, kam půjdeš ty šmejde malej? Já předpokládám, že jsem. Ježíš, ty jsi shell-shocked. Okay. Tak to jo, to znamená, že máš menší pohyb. Jo, a ještě přesnost. Na jedno kolo.
Teď já nevím, jestli tě tady nechat. Škoda, že nemůže jít nahoru. To je jediná drobnost, která mi tady chybí. Větší využívání té vertikality na těch mapách, jo? Jakože vylézt si ještě na bednu. Aby člověk měl třeba lepší tu elevaci, prostě aby viděl na nějaký cíl zhora. To pak by to bylo perfektní. Kurňa, nazar protektore. Jo, dobrý. Jako na mnoha místech to jde, ale to jsou taky ty místa k tomu určený, že jo? Počkej, jestli tady něco takového bude. Jsou taky plošiny vždycky u něčeho, na co můžeš skočit nebo přeskočit. Jo, ale vyloženě třeba tady se to tak nějak jako nabízí, že by si vlezl semhle a schoval se za tuhle bednu a mohl přes ní jako mířit sem, jo, nebo jo, to prostě tam nejde, no. Škoda. Jo, na tuhle plošinu vylíst jenom tak jako vystřelit a... Ale to je detail. Mě tak napadlo, že by bylo fajn. No já nevím, jestli tady s tebou zůstat, protože ty dostaneš na koko s dalším granátem asi. Jenže kam tě schovat? Tady není úplně kam se s tebou schovadal. Kde by tě nemohl... Ty nikam hlavně teďka nedojdeš, to znamená s tebou zariskuju uši. No jak chceš se ti tam zůstávat? No to já tuším, no ale budeš muset, ale. Pepik má výhodu, že může v rychlosti vylézt semhlec. Ty vole, dvě akce. No tři akce teda. No, kurně. Pepiku, co s tebou? Zatím nic asi. Přemýšlím, jestli tě chci dostat nahoru. Asi chci. Ale kudy? Ale přesunu tě sem. Třeba ho nalákáme. Uvidíme. On se rozhodl jít. OK, dobrý. Jo, a střílet. Aha, tak ne, dobrý. Boom. Prej boom. Prej boom. A Pepik to schytal. Výborně. Jsem přesně tušil, že by tam mohli jít. OK. Yep. Velitel je tupec. Hej, cože? Jak to máme? Tři akce. Můžeme vystřelit. Vrátit se. Nebude lepší tady zůstat možná? Když ho krytneme, tak ho zabijeme. Ale máme na to jediný pokus už. Tak bychom mu museli dorazit pistolí. S tou 6 by si ho zabil. Jakou 6?
S tou šestkou bych ho... Jak bych ho zabil? Čau jedle. Měl 1600. Zdraví. Tohle přidává 30% damage. Tam je prakticky jistě crit. To přidává přesnost bonus. Ne šanci na kritický zásah. Už jí má 99% přesnost. Nepotřebuje o 30% větší přesnost. Kurňa Pepiku! Pojď Pepiku, odáš poslední akce. Pepiku! Musíš, kritický zásah, šup. Tak nic. Tak jsme vyplejtvali všechny akce. Dobrá. S tebou, milá Mikaelo. Ty bys měla sejmout tyhle z ty hnusáky, upřímně. A to by si ti mohlo povést z tohohle... Z téhle pozice. 75% šance. Tohle jsi to vymyslel, ne? Bullseye. Příště, když tahle jednotka zasáhne, tak to bude kritický zásah. Ano. Já jedu každýho jinak, víš co, protože prostě si chci vyzkoušet víc. Já tuhle hru nebudu hrát znova už nikdy, takže jsem chtěl od každýho dát úplně co jinýho a bude. Chce mu dát kritický zásah. To bude stát ale jednu akci. OK. A má dvě akce. OK. Tak jo, dobrý. Takže kritický zásah a to by ho mělo zabít v tom případě. Když se trefí vůbec. Yep. Trefila. To je krásný. Teď je otázka, ale co uděláme s těmahle dvouma parchantama, protože Gabeovi to dá jedna akce. OK. Je mohl sejmout, když dá bů. Teda spíš RNG, zis. RNG zis dal. A my jsme dali taky. Těhle jsou hnusáci, ty můžou lobovat ty granáty. Mám normálně... Teď by mě fakt pojď... Jako... Ty vole, já bych si asi... Vyprs smíchy, kdyby ten borec tu zbraň vzal. Ten nepřítel. K vám se dostanu asi za chvilku, pač tady to vypadá horší než tady. Tak, ušáku. Ty si potřebuješ přebít, kamaráde můj. Lock and load. I read you. To je prostě ta střelba na blízko nesvědčí. Pepiku. Ale on tam 48% šance. Tak, teď máme dvě možnosti. Buď přesuneme Ušiho za jednu akci. A bude mít pak... Počkej, vidí na něj vůbec? Vidí na něj. A bude mít pak ještě šanci ho zasáhnout a možná větší šanci. Otázka je zase, jestli nebude šance...
příliš blízko 5%, to bude ještě blíž, takže bude ještě větší. Ale neměl by tady být obstruction. A možná ten half cover by tady neměl být. A jak jsi na tom ty, co to by tam vadí? Obstruction 52% pro to, okej. Okay. Jsem ti měl dát blíž, jenže já jsem nechtěl být tenhleho. Je to to je fakt granátní, to jsem ho měl dát blíž. Šajze. Nic, ale uděláme to takhle. Už je nablízko taky moc není. To má smůlu, dneska musí být. Hele, 75% šance na zásah, 95% kritický zásah. Už si to dáš. Tady to bude špatný. Hey, what? Jaký jsi? What? Počkej, co established? Já jsem víc neestablišoval. What? Máme velký Overwatch. To je... OK. Tak to je super, hele. McHale by zasáhnout neměli tady. Jsi daleko pro nás. Jaký můžeš dát Overwatch? Tenhle, docela trapný. A... Škoda, že není? Jak se dá triggerovat Overwatch, aniž bych se hejbal nebo střílel? Nedá, co? Nemůžu prostě vzít klacek a helmu za... Máš vydržet dvě kola? Já nechci, já chci zabít víc parchantů tady. Nazar Bramboro jde. Neber si na mysli příště vzduchovky. Já vykouknu. OK, já zkusíme to. Přerušený, v pořádku. Ne, ona má... A autoloader se mi nespustí, fakt. Přemýšlím, že se spíš s ní zašiju někam, než... Co? Nemůžu tamhle... To je ještě horší snad možná, ne? Kurň, jak to tady bývá? Tady by to bylo fajn, kdyby se tam mohla dostat holka. Tady by na mě teoreticky nemuseli dostřelit. Já zase nechci, aby byla v Overwatchi, předvím si příští kolo. No a ty kamaráde, ty bys taky mohl... A tam jsou dva. Co to je zač? To je Hammerbuster, ten je down. A ten se musí dostat blízko. Je docela v pohodě. Teďka už. Až teda na tu stranu, kde je Uši a Pepik. Tam to mají docela blbý chlapci. Má jeden náboj, jo jo. Ale má víc štěstí než rozumu. Gabe má víc štěstí než velitel rozumu, takže... Nepřerušil, nepřerušil, Pepiku, ty jsi to nepřerušil. Jej, a to je sniper? Ne, to není sniper. Cože, z téhle strany taky? Koukám, že vy ani tolik zase jako nezajímáte. A jajc. A ty, když se nikam dostanou. Dobrý. Všechny musím přebít? Skoro. Co je tohle zač? To je Theron Guard. Jo, ten má tu vybuchující srandu. Ne, hu. Jo, počkej, aha, ten už má autoloader. Tak to jo. Uší...
Jo. No určitě se vás bojí, ale... Ty krása. To bylo trošku greedy teda ode mě, ale budiš. Lucky streak. Cool. Ready. Time for a reload. Aha, ona nemá akce už. A on přebyl jak? Minulý kol jsem mu dal reload. Jo, na konci vlastně poslední akci, já myslel, že poslední vystřelil, okej. Okay. Ne, to byla ona, jo. Tak to jo. Ty vole, já ti snad zatleskám. Dobrý. No, na tuhle občičnost to není jaký. Yes! Epic frag granát. Nice, ale legendární bedna. To byl ten vlastně vedlejší úkol za tuhle. Ta legendárka byla vedlejší úkol. Pěkný granát, to závidím. No, ten granát je úplně... Zázrak. To je úžasný. Ahoj. Ahoj Magnosy. Slyšíš ten rozdíl? Granátu jako obecně jsem vůbec ještě moc neměl. Dva tam máme, myslím, že nebo tři. Teď s tímhle. Bloodlust, když tahle jednotka dělá poškození obyčejnou střelou, tahle jednotka se vyléčí o množství, které se rovná 50% toho poškození, který udělalo. Že tahle jednotka zabije nepřítele, všechno je, všechny její skilly mají cooldowny snížený o jedno. Ty kráso, OK. To je pro Vanguarda. Špatný předmět. A dobrý předmět. Se mi líbí. To je pro Sida jak dělaný, ty kráso. Já předpokládám, že bude součástí poslední mise. Páč. Proč má zase komen? Já tam žádný jiný nemám, ale... Takže je lepší než drátem do voka, že jo? Páč, on se dost healuje i sám. Takže... se mu bude hodit. Se bude sám healovat a já ho nemusím healovat. OK, a co tam bylo dál? Jo, to asi teďka nezjistíme. Patch. To můžeme dát ostatním. Nebo se můžeme podívat. Jo, ten granát vlastně. Ten granát. Jo. A tak to není ale promarněná šance, to je smůla. Promarněná šance je, kdybych to nevyužil, tu nabídku tam. Nebo kdyby se mi to nepovedlo, ten vedlejší úkol. A... to dáme Pepikovi, ale k tomu se teďka nedostanu. Ten je uzamknutý. Dobrá. No a poslední teda je co? Jednoho nebo více sniperů, to asi neudělám. A jednoho nebo více... jednoho nebo více
supportů, no já mám jednoho, Gape na cooldownu. Wasteland Incursion. A Nikola taky nepoužiju. Já vezmu tohle a vezmu toho, tamtoho snipera. Ale nebudu mu přihazovat věci, to mě nebaví. Hele, vezmem tuhle tu sniperku. Co jí dáme, co má? Ona už má rozhozený skilly. Ne, ona má to, ona je šajze. Můžu naverbovat někoho novýho? Prosím. Sniper. Hele, dva snipery tady jsou. Třeba bude někdo level 6. Level 6 sniper, výborně. Počkej, co máš? Ty máš precision shot a bullseye. To je krásný, jo. To bereme. Tak tebe bereme, level 6. A... ty nemáš vůbec nic. Ale můžeš si koupit bedničky? Nemůžeš si koupit bedničky. Kdyby jsi si aspoň mohl koupit. Ale nemůžeš. Bude stačit jeden sniper nebo chci dva? S dvoma sniperama je docela sranda, ty bláho. Co tam dáme dál? Dva snipery. Acer a jaký Vanguard. Dvakrát scout. Nemůžu scouta jednoho. A pak mám druhý, ale ten není moc dobrý. Třeba má chlupy na ruce, to je dobrý. Ne, tak hele, dáme to rozmanitý. Ano, okay, dáme to rozmanitý. To je Lawrence Fishburne. Se narodil jako ryba, jo? Lawrence ryborozený. Jo, máme. Kde jsi? Šestkový sniper. Tady jsi. Hej, jak traveling? Oh, no. Já ho nemůžu vzít. Když ho naverbuju, tak ho nemůžu vzít. To je hnus. Proč? Jsi mi zapomněl říct, vidíš to? No. Mi říkáš takový samý nedůležitý věci a tohle se zapomeneš zmínit? Aj, tak nic, tak jdeme tohle. Počkej, tak vezmem aspoň tam tu sniperku, ty vole, když nic. Ale musím mít něco dát, aspoň nějaký šajze, co má 40 crit damage a proč ne. Crit chance, focus, dáme jí přesnost. Ne, proč ne. A barrel má 30 damage. 30 damage není nějaký, kdo ví, jaký zázrak, ale proč ne. Co? Duel? Počkej, tyhle hraju. Díky za body. A jo, a tohle... A ona má dobrý věci, tyhle, já nepotřebuji nějak extra doplňovat nic. A má dobrý věci, to prdíme, to zvládne holky. Jo, bodíky. No, co to je? Kde je Bullseye? Bullseye je až... Kde je Bullseye? Tohle? Nete chain shot. Tohle? Tohle. Aha. Jeden, dva, fuck. Tam se nedostaneme. Chce tohle. When this unit hits with a shot that is not critical, this unit gets a critical chance when this unit... OK, takže když zasáhnu a není to kritický zásah, tohle, dostanu 20% šanci na kritický zásah. Mně se líbí ten chain shot, ten je docela dobrý, přidává akci navíc, se dá docela využít i. Dobrá, pojďme na misi pro boha.
Tohle vůbec nevyužívám, to člověk dostal za předobjednávku. A co tam dáme? Kurňa, Tomáše jsem už dlouho nevzal. Tome, cítíš se na to? Máš nízký level, ale... A zvládneš. Musíš. Jinak tě tam necháme. Mission's a basic grab and go. We've got a line on a supply stash in locust controlled territory. Get there, secure it and fight your way back. Jo. Tak na ty vyšší na těch vyšších obtížnostech určitě ty hrdinové budou víc umírat, že jo, což o tom svědčí i to, že ty hrdinové, kteří zachraňuješ, který zachráníš a můžeš je pak verbovat, tak rostou, vlastně mají obtížnost jako stejně vysokou jako tví hrdinové, se kterými normálně chodíš do misí. Takže to není jako, že zase naverbuješ někoho na druhý úrovni a musíš ho vylevlovat, což by ani nešlo, protože ta hra je lineární. Nemáš možnosti někde jako grindovat zkušenosti a tak dále. Acer jako support bude samozřejmě první v čele. To je logický, přece ne. No, jasně no, to já taky jako bych čekal, že pak na těch vyšších obtížnostech vždycky někdo chcípne. To jako o tom žádná, no. Wilco, co ty máš? Heat up. Vždycky 25% damage, když tohle kolo. Tenhle efekt se kumuluje, stakuje. Pokaždé, když tahle jednotka vystřelí a znovu získá jednu akci. To je OK. A má jenom 5 nábojů, Pepik má 7 nábojů. No. Hele, půjdeme s váma vrchem. Ti dva to tady pokrajou. Tak, každý má dvě akce z nich, takže to bude krásný. Yeah, je Acer. Okay. To jsem měl vzít pistol. Dobře. Jsem měl vzít pistolí. Scanning now. Sniper on standby. Ready. Tak. Tady by teoreticky na mě mohli přijít někde. Ale ty to můžeš prozkoumat tady, jestli se tady, jo, to víš, jo. Nikdo neobjeví. No, se obávám, že když přijdu sem, tak on půjde tudy, což nechci z téhle strany, aby šel. Tak Tomáš zůstane tady v otevřeném prostoru. 28 jsme tak ještě neměli. Yep. Yep. Ty vole, těch tady je, to je hnus. Let's get this done. Já jsem se ještě vůbec neposunul, jo. Téměř. Tam nemá žádný kryt, ale... A to je za dvě akce. Tohle jsem ještě nikdy nepoužil. Přímě jako... V jaký situaci bych to použil?
Asi když je blízko, ale není tak blízko, aby vybuchl. Kopne ho. Jo, aha. No to, to je bouly, to je kulečník. Hele, to si zahrajeme asi. To si zahrajeme. Okej, okay, no ale s kým? Aha. S kým si zahrajeme kulečník, teda, no, kulečník. Ale to jste, já ani nevím, jak to funguje, takže to bude docela, fuck. Až bude bezpečnější. Jo, pak jich můžeš zabít. Já myslím, že když že do sebe třeba narazej a bude větší badaboom. Tady na to nemáme moc šancí. No nic, tak to ještě tady pokryjeme. Zrádila tako. Ale takhle nějak. A. Ty pojď sem. Ty pojď taky sem, musíme kryt z větší vzdálenosti. Ty jakmile se přiblíží, jak to bouká. Třeba takhle, no. Ha. Ach jo. Ach jo. Hele, Acer, můžeš kopat? Já tam... Máme blbý úhel. Počkej, tam možná byl dobrý úhel. On my way. Beat it. Beat it. Reporting. Šance. A to se trefíme. Nice. Výborně, je super. No a my bychom se už mohli posunout, ne? Co ty na to? Oh, ok. Shit. Ty, prosím tě, jdi ještě dál, pač. To jako nedáváš tady. Zůstáme. Oh, 70% defense. Oh, ty vole. Ne, takový kousíček on. Oh, fuck. Yikes. I'm listening. You got it. Je to na tobě, jak se jmenuješ vůbec. Jsi nová tady. Jacqueline. Smiley. Boha, to je všechno? Počkej, jak 92% damage? Aspoň je to přerušený. Nic, jdeme sem. Ty dostaneš hýla malýho, pač ten je neschopnej. To je tak, když jdeme s B-týmem, hele. Jsme se ještě nedostali nikam pořádně. Jo, oni mají vlastně tu 70%, jo, oni mají ten buff od toho Kentuse. Teda Kantuse. Bring it on, I'm ready. To nebude moc lepší tohle, ale... přemýšlím, že bych s tebou, holka, asi šel někam dopryč. Co ty jsi zač, Disciple? Někam trošku aspoň dál.
ten se vypařil. Let's make it happen. Aha, fuck. Bez nábojů to je těžko. Ještě mají furt? Nemají, okej. Ty chodící barely jsou strašně vyčuraný. To teda jako mi se líbí, jak ta umělá inteligence bere... Má ty cestičky. Jak je hledá, to je super. Takže opravdu dost často prostě překvapí tou cestou. To je fakt hodně úzká. Kurňa, já se chci stáhnout víc s ním. Okej, nic, tak se mohl udělat. No nemohl, vlastně ho nezabiju. Oba, šejze. Co tady ale ještě? Hele, jsem. Jo, jsem za akci. Ještě dál. A to máš tu nejnižší? To není nejnižší. Čau, demone. No, já musím pokrýt tohodle, jako. Pač ten, jestli na mě vleze, tak to je velký badaboom. Ne, on má jeden náboj, hej, okej. Okay. Jsi měl vzít pistol radši. Ten tam nedojde? Dojde, okej. Okay. Mhm. Scheiße. Reloading. Hlavně se tref do něho. Výborně. Výborně. A už mi to štve, hele, jdeme. Ty co? Já u nás potřebuje přebít. Time to reload. I'm listening. Štvete mě už, takže... Moving. Hey. Deploying stim. Takže jdeme takhle. Jo, Kentus. Kolik jich tam ještě? Hnusáci hnusný. Kde byl ten další? Tady. Kentus je... Kde je Kentus? Roger that. Got it. Dozadu, že jo? Tady někde zalezl. Já mám nějaký pocit, že Sid si to bude vyřídit ručně asi. Ne! Ne? Dobrý. A ten má ten plyn. Já už si myslel, že to je granátník. Dobrý, pojď. Se tam vždycky objeví ten červený kruh kolem nich. Zase negativní. Co jsme zase dostali? Dělá menší. OK, tak to je v pohodě. Můžeš ho trefit? Nebo co bude? Můžeš ho zkusit trefit. Doslova zkusit. Boha, to trvá nějak dlouho se dostat k bráně.
70 defense, fuj ty krásu, to je pěkný hus.